nový systém na mic. Vymyslel nebo musíš vymyslet? Vymyslel. Už tě jako nebaví vytírat podlahu po Big Shockách, jo? Já tady mám plechosti, tyhle. Když jsme chodili střílet se vzduchovkou, tak jsme vždycky si vzali plechovku a naházeli do ní kamínky, aby nespadla, když do ní střílíš. Tak to jsem právě nechával prázdný, abych jí trefil. Už mám na tebe připravenou ruskou pušku. Jsem našel možná jako chybu v kuchtě. Že tohle to jestli bude prostřelit, tak to vůbec nebudeš tušit. India, bitch. Indy, bitch. Yeah. Fort Bia! Já teď taky na tom něco pysám. Nějakou kulišárnu. Co se nebyl jistý, jestli tam jsou vidět háčky a čárky? A už je tady. Pink minus jedna vole, jsi nějaký chlin. Spectator. Elis. Udlak, dostaneš předličky. OK. Co? Jo. Jo. Jevoj! Používáš nějakých čí. Ho.
piči. Kuk. Mi vole proletěl kolem hlavy. Ne. Headshot. Já už jsem si Už jsem si jako zvyknul, že když mě zabiješ, tak rozhodně na tom místě, kde jsi mě zabil, nejseš. Chodím většinou úplně na opačnou stranu mapy. Říkám kulišárny. Cože? Tak tohle ne. Celou dobu jsem o tobě věděl. No, to mi je jedno, já o tobě taky věděl právě celou dobu, že? Ještě jsi mi napovídal, že víš, že já se nepřesunu. Tak jsem věděl, jo, vole, víš, že se nepřesunu teďko. Piče, jo. Má nový pořad, hledej DS. Já to vím. Co víš? No, kde jsem já? A i kde jsi ty? Jo, to bych ani neřekl. Věděl celou dobu. To bylo úplně super, jak ještě na tebe koukám, jak se rozhlížíš po mapě. Já vím, kde jsem já a vím, kde seš ty. No, ale ty jsi byl někde na šepříku, že jo? Aha, ale... Teď tím, teda pak si někam mi musel zdrhnout. Ten byl rychle. To docela ano. Nic mě nezbývalo. Hej, jdi do prdele. Se snažím jako tady střílet někoho. Mám rád pizza mi darí. A je preč žít. Jo. Píči ty vole. Ne, podle mě ty normálně hraješ. Sám, jako bez země někdy a zkoušíš najít místa, kde seš co nejméně vidět. Vždycky si stoupneš ke zdi a zapneš nějaký režim spectator, vyfotíš se a vždycky usoudíš jako no, tady jsem docela dobrá kamufláž, tady to bude. Proto mi to nejde za Němcem, vole. Za Němce máš dole v peci, vole, tu zeď skurvenou kamenou. Já vím, no. Tam je to úplně tak. Já se přiznávám, ty vole, já vždycky ráno vstanu, ty vole, nechci do školy a tím si nohavicu, vole, až zítra ráno, ty vole, jaké zítí představí. To je přesně, vole. Tam leží skopčák a drží se za hlavu, ale mrtvý už. Kretén, vole. Jsi jedna káco. Yeah.
Ne, ne. Tak tohle bylo fakt vtipný. Natáčíš to? Jo. Tak tohle bude docela solidní, ale... Jen od začátku fakt hustiárně, tyhle. Javoli! Pojď vole, pojď vole. Ani hovno. Píči, vole, jsem se nemohl roztočit, mi tady překáží jebra. Dokonce jsem tě i slyšel vystřelit, ale asi si minul. Vystřelil jsem. Čiu. Ej, vole. To lítá mi. To bylo pěkně na hovno. Piči. Ne, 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 baš, baš. Hej, ti do prdele, ne. A někde ho connected. Mudr DJ Drex. Ten dostane. On nám posere skore, že jo, ty ten debil. Jdem do spectatoru a nebudem hrát, vole. Koukám, co bude dělat teda, no. Mě vždycky baví v tom spectatoru, že jak lítám, že jo? Jo no. Si, si připravím jak Voldemort, ty vole, tu kamenu mudrcí, ty vole, ty prolítím. Je ve 2K. Ty to počkej, já můžu vlastně dělat spectator a hlásit ti jeho plohu. To bys jako mohl, no. Ale jako ono za chvíli odejde, že jo. A vzal mi Enfieldku, čůrák. Já si dělám fotku zatím. U něco řek, ty vole. Tam jedna odloukánka, že mi to tam promiň. Má monokl, nebo nějakou modřinu pod bokem. Ha. O, výborně. Dobře jsem to vymyslel, ale to tu budeme dělat teďko za kudisky. To za to neuznávám. Za tohle ne. Já jsem spal, ty vole, jsem přehrý stával, jsem nějaký pomalej asi ještě, nebo ne? Nevím, já se vždycky k večeru zrychluju, ty vole. Tím, že jsi naspeedovaný, tím jsi. Víš jak. Člověk si v klidu vybírá zbraně, on prostě kifa. No. To nesnáším, vole, když zamířím a zašiptuju to jakoby vedle. To bylo fikaný, tohle. Já sralo tohle. Mám rád Keca Midari a DS Zelenicí. Jak rychle změnil pozici, ne? Kde je, ty vole?
To byl mimochodem moc hezký kill. Jevoli! Máš 3,5 minuty na tom, já si prdol. Nazdál! Já se sem chcípnul těch týděků. Jsem tam běžel tak právě. Se jako zabít, víš? No tak si zabnul ještě předtím. No, takže mě to vlastně nemusí srát. Jo. Yeah. To bylo docela těsný, viď? Ty vole, jsem si myslel jako, že když jsem tam hodil nad, že to je čistý. A ono... Nein! Není čistý. Jak má to pravdu? Za všechno jdou mimo zemštěj. Ty vole. Ty vole, já si říkám, kurva, tam to někde je, asi co? Hej, jdi do prdele, já jsem fakt pomalej. Ne, ne, já jsem, ty jsi byl rychlejší, ale je to nějaký voser. Píči, ty vole. Tohle to nechápeš. Dvakrát ho postřelím a on mě ubašuje. To byla už vrcholná křeč. Mám takový ten reflex ze smrti už jenom. Prostě málnu rukou a zabil mě. Ano. Úplně na druhý konci mapy. Píči, ty jo. A píči. Ty vole, mě se zablokovalo na té míření, vole. Allies win. Oh. Good match. A stravo, protože já jsem přesně viděl, co uděláš, že mě nadběhneš a vyskočíš přede mnou a já tam mířil to bokom. A šlo to do prdele. Jo, jinak už mám tabulku v Excelu. Zápasy, data, killy. Takže to tam máš datum, jako kdy se hrálo. No, no, no. A... Tam máš jenom tyhle ty, co jsou jako časově omezený na zápasy, nebo všechno? Asi tam budu dávat všechno. Ale škoda, že neexistuje nějaký programek, jako byl Grad pro NHL-ko, který ti udělal do textáku všechno možný, jo? To znamenalo třeba jako
počet střel, ty vole, kolik vedle, že jo, chvíli granátama. Můžeme pogooglovat, jestli něco opomíná, nemají nějaký hráči jako klanu a tak. To by bylo hodně statistik. To bych nechal zpracovat, ty vole, někde na webu, ty vole, udělal bych si webovky, ty vole, úplně s výsledkama přihlašováním, ty vole. Je na lednici ta kunda. No dobře, no. Je to je v prdeli normálně. Normálně se přiznej, podle mě jsi svetovaný. Jedu na vlně, no. Na vlně? Vlastně. Takové, co to je? Nevím, no. To je myslel. Ty vítězím a všechno je mi jedno, vole. Takže vím, že prdel, vole. Že prdel, vole. Ty vole, to si vyhlejší, víš. Ne, to by už nevím. A nachytám tam ty teď na půjčce u dveří, vole. Ty určitě poběžíš do káčka. Do káčka jako do auta? Do Ford Ka? Vlastně. To je takový malý auto. Takový vtipný. A ty budeš určitě nahoře, vole. Jako, jako na peci? Na peci, vlastně. Na pecičce, no. Do píči! Do píči! Yeah. To si zabudnul. Ty ve takový dobrý výkon nedávám, vole. Ne, ne. Já čumím nahoru, ty čekám, až bouchne granát. Tancuj jednonožko. Jsem se naučil jednu taktickou věc. Dělat výsadky. Na výbuchu granátu. Ono to, ono pak nic nemusí, tak ty vole. Já udělám vždycky tichý výstřel. Tohle se mi fakt povedlo. Jo, to je zase to skoro nemístě, kde nejsiš vidět. A já myslím to předtím, ten výsadek, že byl fakt výborný. Jo, jo. Tancuj, půjcaj, vykruj. Bude po mně někdo střílí, jo? Ne, ne. To já jsem jenom zmáčknul myš. Já. Víme. Já si osobně myslím, že teďko zhebnu. Osobně. Ti nemůžu říct, jestli jo nebo ne, sám to nevím.
jako popravdě po dlouhý době. A mě fakt stalo, že vůbec netuším, kde jsi. Muset jít pryč. Ty jsi šel ale úplně pryč, co? Ty vole, protože já jsem zmačku lebou, když jsem to právě znal. Tuhle tvojí trasu už znám, to je jak kdyby byla načmárná na podlaze normálně. Ale předtím, když jsem vedl, tak jsem vedl úplně jiný trasy. Tak teď normálně, jak jsem házel ten granát, tak jsem tě úplně ztratil. Vůbec jsem neviděl, že by si skákal dolů. Teď proběhne paravýsadkářský výcvik. Trefím ho snipou do zad a ještě si chce dát baš. Je to zabolí. Zcela určitě. Ty jsi tam byl v tom, normálně jak jsi ležel, jsi byl úplně zlomený. No já viděl tu můžu, úplně černá obrazovka. Fatal error. To bolí, aj bašom po záne. Nepředbíhej čas. Tak tohle jsem ti střel jenom tak jako do klína, podle mě. Proč se mi stane vždycky to, že když chci bašovat, že třeba nabijím zbrt nebo něco takového? Myslel jsem si, že jsi tam. Ne? Tušíš třeba teď? No 2K, no, nebo... A, tak ne, no. Proběh výsledek. Výsadek měl dobrý výsadek. Jmenuji se Mirek Výsadek. Kam to jste? Do prdele, vole. Ale já tě nevidím. Takže když nevidím já tebe, nevidíš ty mě. Tenhle zákon znám, taky si to říkám, ale vždycky mě vyvolají krabuly. Říkají ti, vytři si prdel. Vytři si prdel krabuly, no. Ty cibule, co šve ze Stalinem knoupikle, no. Když si bylo vyrost v troubě, vole. Vyrost v troubě. A, Enfield. Na podlaze leží Enfield. Znám tyhle triky, no. Ale já jsem teď jako proběh celou mapu kolem dokola a nejseš tady.
ty podle mě nehraješ. Jsi spectator. Ty vole, já hraju, a to by se zdívalo. Jak jsem to proběh taky celý. Hele, no. Kolik, kde tě mám čekat, co? Víš? Jako nevím, ty vole. A to je divný, přece musí vyvidět zpátky pohyb, ne? A? Tak teď už je to jasný. Byl jsem na lednici a obešel jsem celou mapu. Jak si po mně vykřel, tak jsem přeběhl celou podlahu a druhou se tam užil. To je jasný, jo. Ale pak jsi se vytratil. Tak jsi na podlaze nebo u hranců? Nebo za lednici? Můžete hlasovat A, B nebo C. Prdele, já už fakt mířím na každou mrtvolu. Takže... Yeah, co to bylo? To se na to podívám. Žiž, ty jsi byl takhle blbě, to si na to dalo se a klikuj, že jsi zrovna schoval. Je! Kde? Ještě jednou. O, oh, to už asi ne. Ale mám pro tebe... pažbu z dubového dřeva. O! Oh! To mělo být dobrá vypočítané. Takže jsi někde na podlaze. Vidím, že jsi zítra na... KCDFK na podlaze. Protože... házel granát někde dole, co jsem tak viděl. To si nemohl vidět, když jsi v lednici. No já jsem nahoře, ale. Je takhle. Tak jo. Mám rád, keca mi dáry. Máš. Dívím se, že jsem tě ještě nezabil, jak se otočil. Vypadáš jako manďák. Znám takovýho tloukánka. Akej manďák. Pravý bach tloukánk. Jsi docela podobný. Ne, ne, ty vole. Jo, zase knížky, viděl jsem to. Já jsem zkušel na knížky, abych tě zabil. Já jsem tě viděl. Sami dary. A vidím DS na podlaze. Měla to teda být lepší finta, ale tohle taky bylo docela dobrý. No. No. Oh boy. Jo, ale na tohle místo hrozně zapomínám, jak nejsiš vidět, piči.
To je úplně frdeli. Úplně frdeli. Cítím smrt, vole. Cítím nějakýho skopčáka, vole. Tak tohle jsem fakt posral. Jsem tam vlez hodně brzo. A budeš tam. Je. No jo. Jako fakt jsem vsázel na to, že budeš v tom mezipatře skurvený. Do hlavy. To jsem nečekal. Cítím amíka na stohonu. To bude zase výborný, úplně výborný. Teď jsem jako fakt dostal trošku strachy. Tyve. Co to tam bouchlo do prdele? Jo! A! Hej, kde jsi byl, ty vole, když já jsem z té kuchyně sprintoval po podlaze asi, ty vole, 50 metrů. To já vůbec nevím. Jsem tu podlahu celou přesprintoval, že? Pak jsem hodil granát do hlutního místa. No, to jsem jako, si myslel, že bylo jenom na podlákání pozornosti, jako. Jak jsem ještě skočil za tebe, ty vole. Já jsem nečekal, že to... Mě to nenapadlo se pát nahoru, no. No jasně, no. A to už po druhý. Mám rád, keď sa mi dáří. A je prečo žijí? Já skočím. Jump. Já jsem to čekal, ty vole, já jsem to čekal. A nemyslel jsem si to nakonec, že to nebude. Pomalo. Slyšel jsem, že tady funguje takový cheat na neomezenou bazuku. Nechceš ho vyzkoušet? Začínáš něco se? Jo? Tak musíš podržet alt levej. Teda, jenom, musí být jenom levej, nesmí být pravej. A myslím, že F4. Bej tebou. Dával bych si bacha, vole. Podle mě jsi na peci, ty čuráku, ale vůbec nevím. Nejseš. Já tě fakt ztratil z dohledu na hrozně dlouhou dobu, vole. Já taky, no. Vůbec nevím, co mám dělat. Další, když nevíš, odkud to přijde. Kde ty můžeš bejt? Můžeš ležet na poličce, vole?
Jako k tobě sedí víc ta podlaha, já tě dost často hledám na podlaze. A? Time out. Axis win. Druhý zápas si vyhrál. Já svůj první. Vokali jako jedna jedna. To, ale na skóre pořád vedu, protože v prvním jsem tě porazil po 6, ty teď mě o 4, takže vedu furt o 2. určitě. No a ještě dopoledne jsem ti dal nějakou sodovku, ale už jsem zapomněl. A z tamtý jsem útek, tak nezapisuju ani jednu. Byla jemně perlivá ta sodovka, no. Jedna byla jemně perlivá ta první. Víš co ty nase? Když ti mířím na hlavu, tak netrpíš se ty tří, už teď se uvíjí. Co s tím uděláme? To nevím. Ovšem, jestli vlezeš na dveře, jsi mrtvej. Náměstku. Tak dělej už něco. Ty dělej něco. Já vím, že je to tvůj šár na ty vole. To si píš. Pole není. To byl super záběr. Kde kvůli šárnu to zkouště? Kvůli šárna? Jsem viděl, jak to... jak si řekl, tyhle není. Ha! Skočil si za lednici. Zmizel. Teď? Akože takovou kluči vidličku. Mám za tebe? Jako tušíš? Já? No. Na to ti nebudu říkat, ty vole. Teď už asi tuší. Jo! Tohle vždycky hrozně nasere. Já totiž šel tu politiku zkontrolovat osobně, že jo? No, tomu rozumím. Jako. Tam dole se proháněl nějaký človíček. Tive. Viděl jsi kilkem? Ne, ale viděl jsem tvůj malinký kousek těla, co tam byl vidět jenom. Za tím hrncem. Jsi tam ležel, tak si ani se to neviděl ty dveře skoro, ne? Viděl jsem všechno, ty bo... Jo. Viděl jsi mi i do levý kapsy? No, měl jsi tam vzkaz, ale... A jedno Toblerone. Jeden trouhelníček, ano, správně. Pušky nebo baš? Nic. Nic, takže si byl někam strašně zdrhnul. A tady jsi, tady seš ty, šuráku.
Cože? Přesně se, přesně mě napadlo, že se zastavíš tady na tom, na tomhle imbecilním mezipatře. A říkal jsem si, že mám lepší pušku jako na to, no, na nouzu. Takže to nebude problém. Ale já bych to normálně neudělal, já tohle udělal si. Jo, no. Já vždycky běžím, když tam to pére, vole. Když tam to pére. Ty si bude mít, ty to samý očekával, že jo? No jo. Jsem udělal něco jiného, co by... A divný, že mě to zrovna napadlo, jako no. Já jsem tam nechtěl hodit granát, ale řekl jsem si, že když tam náhodou nebudeš, tak se hrozně zdržím a ty mě zdrhneš. Protože... jestli tuhle hru neposerem, tak to bude hrozně dobrý na YouTube. Jep. Yeah. Tak já jsem vůbec nevěděl, jestli to bylo ze zhora nebo ze zdola, jo. Ale přitom jsem tě trefil, ty vole, podle mě. Tahle nějaká posa má občas hodně obrovky, víš. Ne, já jsem to taky zmáčknul. Já ti to věřím. Teď jsem to třeba taky zmáčknul, to se ale asi viděl. No, to jsem viděl, no. Oh. Tak ale teď jsem to taky zmáčknul, teda. Končíte zmáčku, co se odpřed tě měří, teď se vám sebu, ty vole. Já to zmáčknu. Nic. Měle, no, já to zmáčknu. Ne, já taky. Co to má být? Mám rád. Jsi s málem... Jsi s málem zabil, nebo jsi ho... Ježišmarja. Kol si prokaučoval, kamarád, cože? Ježišmarja. Baš. Dobrý, tak ruším baš. Cože? To jste čekal, no, slyšel jsem žebřík, já myslel, že budeš na žebříku. Na žebříku vůbec nebyl. Je. Myslel, že jako ten, že to umíš kapadát, nebo? On je občas úplně jak to, no. Jak retardovaný. Tyhle, ty tam seš... Co to tam kurva je? Jsem si na to vzal daleko let normálně, jsem na to musel podívat. To vypadalo, jak kdyby si stal v bažině, úplně se tě jako potápěly nohy. To je ten můj trik, proč nejsem vidět, tam pouzdu cheat, ty vole. Alt plus B, vole, Alt plus B, no. O, krev. Ježiši. Co jsi to udělal, tyhle? Ty jsi udělal sebevražedný jako suicide grenade. To jsem udělal.
Jo, dobře, to bylo výborný. Já jsem totiž věděl, jak si, jak vypouknem granátem mě. Tak já jsem tam hodil granát taky, protože jsem věděl, že tam vylezeš. A doufal jsem, že chcípneš taky. Je, a teď si se zahráme na kočku a myš. Tohle mě vždycky hrozně sere. Jo, mě to hrozně baví, protože musíš být úplně hrozně nervní. Zabiju, vole! Mapec.
já jsem to jednou zkoušel taky zpátky, ono to totiž v tom opačném směru moc nejde. Ale jde, ale ne moc dobře. No. Víš, kde jsem? Nevíš. Takže dříku si to. Ne, jestli myslíš, že házíš granáty do jedna ká, vole? Baš, baš. To bylo super. Killcam taky dobrý. Cipni, vole! Jsem tě střel do opasku, to bylo určitě jenom kvůli tomu, že to byla spona. Tak tě to zpomalilo a nezabil. No což taky pěkně, to pěkně debilně vidět, no což ty. Ty vole, ty si koko to přijde. Víš co? Vesně tam mohl aspoň nechat skočit a zabít mě až nahoře. Tak jsem si byl celkem jistý, že chceš dělat kvůli šárny a mizíš zase. To by už tohle fakt neví, no. Kdy hraješ normálně a kdy hraješ jako damage. Který běhá po mapě, tyhle. Zjistil, že po mapě, že se to dařilo. Že pak si začal být moc provařený. A teď to děláš jenom někdy. A už je to jak poker prostě. A teď to no. Když jsi zbyzal jako brutální třeba. Teď jsem tě střelil, ty vole, myslím, že do ramena. Nedělej DS-ko, jo? Nedělej DS-ko. A v killcamu to šlo úplně 2 metry od tebe ta střela, to jo, ty vole. To mu já napíšu Activision. Si dělali prdel. Find the button! Tam je nějaká chyba, že občas hrou normálně a občas jako dement. Stál v koutě. A ubil mě. Alalalalo. Srandy kopec. Headshot! Děláš si prdel. Cítneš. Mám poslední minutu na to, abych tě sejmul. Já jsem viděl, že se lekneš, ty se spočíš. Teda, že jako, a já
jsem věděl, co uděláš, tak jsem psal na své strany výsledek. A je co to řekl. Ježíš, ty jsi kretén, ty vole. Já jsem se šel schovat pod žebřík. Já pod žebřík a ty jsi jel nade mnou. A já jsem stál a ono nejde jakoby kolmo 90 stupňů úplně přesně zaměřit, ty vole, jsem se pochopil, no. To nejde. Na rozloučenou tě zabiju. Allies win. To nebylo dobré kolo. To nebylo dobré. Tak poslední teďka? No. Ještě to 2-1 pro tebe. Čura. Free grenades. Teď se k tomu sednu úplně jinak. Ještě trošku jinak nakloním monitor. Možná bych si mohl zvýšit úroveň jasu z těch 10%. No. Tohle to není moc vidět. Typneš. Je ti to jasný? Jo. Tak už vylez někde. No. Já to zmáčku. To já jsem si všiml. Ale vedle, kamo, vedle. Bylo to vedle. Teď chcípneš, slyšíš mě. Ruská jabotka. Kde seš ty demente? Ty mi tady vole z podlahy hážíš granáty na dřevo a jdu dolů a ty tady nejseš vlastně a celý podlaze jako dva. Takový kreten, až ty se k tomu přiznáváš. Což pojdeme. Já jsem vůbec na podlaze nebyl, že já byl v jednáka. A jak tam přistal ten tvůj granát někde, tak jsem si myslel, že jsi šel pro mě. Tak já no jsem to jsem šel, no. No a já jsem šel popolit. To ležel u hrmsu, ty vole. Ty vole, ten pán nikde, vole. On se mi přizná, že je na půl. Tak a to dál nepůjde. Máš proč, vole? Podle mě si někdo zamoutil, vole. To chápu. Ježíš, mačky. To jsem nevěděl, že ten trik už znáš.
Tyhle, kde seš? Tě vůbec nevidím, jsem se úplně rozklepal. Píči, ty vole, píči. Píču, jak hledím, ty. Já jsem čekal, ty vole, říkám si, ty vole, tenhle trik jsem na něj použil jenom jednou. To nemůže přijít, ale bál jsem se, že ty na to vzpomenete, skočíš do pece a přijdeš z druhé strany, já jsem tam občas i mířil. A říkám si, vole, on je potajkovat. Ten granát normálně mě trefil za letu, on vůbec nedopad. Fakt to byl ty, jo, ty jo. Ukaž mi to. Musela být jenom hlavička, ne? Ty vole. Co by hlavička, jenom půl helmičky. Ty vole, schovej se! Lehce nabil, lehce pozbil. Suicide grenade. No, no, spíš úplně na ty, sebe, jako. Ty jsi vylez, já tě zabil. Já jsem ještě, jak jsem vložil mrtvej, tak jsem akorát viděl, jak ti dopad pod nohy. A jde jeden. No, tak za to si můžeš sám. No a já jsem si myslel, že jsem tě viděl. A nevěděl, jestli je to kámen nebo ty, nebo ty. Kámen. Kámen. Držu mu. To já jsem minul, ještě jsem... A zase jsem minul, si až prdel, ne? Jdeš ty vole. Čeho tam teď vystřílim? Já jsem zkusit střelit, no. Ježíš, já jsem si zrovna les, ty vole. To bylo pěkné. Kuk.
Ježišmarja. To byl nějaký rychlej jako oživení. Hlavička. Bar po tobě zůstane. Kde pak jsi? Do Ledviny. Já se podívám s vámi, jestli to bude do Ledviny, jestli nějaký ho neuznám, ten kru. Asi možná i jo, dokonce, máš štěstí. Já už jsem už docházel dech, už to. Já už tam byl asi 3 vteřiny. Malička jsou husy pásu. Kde pak jsi? Káčku jíst doma. Ježišmarja. Baš? Ne. Tak jak chceš? Ty vole, ty hovado. Ty smrt. Já ty... Kdybych nebyl zbrklý, tak jsem to mohl dohnat k dokonalosti, ale... Chtěl jsem si být jistý, že zabiju. No kdo? Ale třeba teďko jsem měl tyhle 5 cm vedle tebe a bylo tě to chci. Tak asi ti to zanáší. Ono tady asi fouká, víš co? Hej, tam fakt vůbec nejseš vidět. Tak odkud vylezeš? Já nevylezu. Ty nevylejzáš. To je pravda. Jednaká. Kam to chceš? Říká. Říká. Pětka. Ty vole! Ty jsi to slyšel, co? Ale zkoušel jsi skočit do zvuku granátu, že? Ne, nemohl jsem. Granát si mi hodil přímo do dveří. Ale já jsem vůbec nevěděl, že jsi nadělnul tu věc. A nevěděl, že bych byl nevěděl, ale co? Prdele, já prdele, jak jsem tam hodil granát, a ty pak zavolal, co je, kdybych dostal dárek na Vánoce? Yeah, granát! Tak to vznikl, ten debil tam také, tak to musí tovat teraz, teda. Teď to bude dobrý, protože vůbec nevím. Jaký ne. Tak nějak doufám v to, že budu mít lepší reflex. Ty vole! Musí pro tebe, vole.
Ne, ono to nezabilo. Cože? Já jsem tě zabil? Já myslel, že tě to nezabilo. Právě proto jsem se divil, že jsi zase tak rychle na dveře. Když u toho bych se tomu vůbec nedivil. Máme 14. Kam to chceš? Ježiši. Ty vole. Tak to jdi do prdele, normálně jdi do prdele. Ale máme tu nějakýho Letyho. Je na lednici. Přijde mi nějaký zalagovaný. Jak vykukuje. Ten má ksicht. Ty vole, to si děláte prdel, ne? Jo, no. Teď budou hrát mezi sebou. Tak to nejde. Tak se odpojíte. Ale ty. Tak jdem za Amíky? Jdem za Amíky. Hej, tak já si zapíšu skóre, vyhrávám. To hlídáš tu na ráno. On se zatím nerefreshnul. Tak já hlídám dveře. Hele, hlídej dveře. A budu hlídat po. Něco takovýho. Axis. No, jsme dva na dva, no. No. Ty vole, dole. Jo, udělal jsem ho. Dvakrát mi tam hodím pro jistotu granátu. Já hlídám jednu. A jdu na 2K. Ty vole. Ježišmarja, ty vole. Dám se. Ale ty je nějaký dobrý, vole. Jdu tam. Čekaj, žebřík. Já kryju. Já do něj třikrát trefil, ty vole, a nic. A nedělám si prdel.
lednice. Něco se tam mimo. Na lednici nic. Ty vole, podnáma, že jsem sadek a skočil jsem mu. Mám ho. A kde ten druhý čurák? Kde čurák mě nahaj? No. Ale bylo to dobrý, nežel na tebe, já jsem to čistý. Já to jdu prohledat, ten druhý musí tady být. Piče, já jsem ho netrefil, ty vole. Ej, já ti říkám, že jeden z nich má nějaký cheat nebo něco. Já toho skočil. 2k na 1k. Třikrát zblízka jsem do něj trefil i s optikou. A nic, vole. Mám ho. To byl double. I když já bych ho asi netrefil. 30 vteřin. Asi musíme pak... Musíme vyhrát. Schovej se, musíme vyhrát. Ok. A už budu jenom tady, no. Ještě tam hodím granát. Budou tam někde u tebe, u toho žebříku, nelez tam. Allies win.